Čau, já jsem Klára Vítová z mého dnešního videa. Dnes to bude 10 tipů, jak zbalit kluka. Myslím si, že k tomu nemusím nic říkat, takže můžeme jít na to. Takže první tip, jak zbalit kluka. Musí toho nejdřív zaujmout, prostě aby se vás nějak všimnul. Takže třeba povídat si o něm s kamarádkou pár chvil nebo s někým blízkým a jakože u toho na něj koukat. A když se jakože rozhlídne a uvidí, že na něj koukáte, tak ho to dojme a jestli se mu budete líbit, tak se na vás usměje. Druhý tip, jak zbalit kluka. Jde proti vám hezký kluk a vám se fakt líbí. Prostě běžte okolo něj. Kouká do telefon, takže moc nekouká na cestu. Tak si vytáhněte telefon, koukejte do telefonu. Běžte prostě pořád rovně a schválně proti němu. Pak do něj strčte a jakože zakopněte. On vás chytí. Teda pokud se mu budete líbit, tak vás chytí. A jestli se mu líbit nebudete, tak vás nechá. A pak řekne, promiň, jsi v pohodě. A pokud vás chytí, tak máte jedinečnou možnost říct jenom děkuji. On řekne, za co? Když si prostě jenom spadla. Jo. Ale narazila jsem do někoho, kdo se mi fakt líbí, takže to pro mě není jenom narážka do člověka. A pokud se mu líbíte, tak to zabere a něco hezkého, vážně hezkého vám na to řekne. Takže třetí tip, jak zbalit kluka. Takže, když už vlastně jste se takhle seznámili, zalíbila si se mu, jo, a prostě vrazá si do něj, jo, dobrý. Tak kluci, prostě nemalujte se. Jakože někdy lesk na arty jakože nevadí, nebo udělaný nechty, a nebo prostě jenom třeba trošičku řasenky, jo, to ne. To nevadí, to určitě, jo, udělejte to, ale neplácejte si tam make-up, oční stíny, linky, kontury okolo pusy, ne. I vidíte, já se třeba nemaluju vůbec a ani na videa nic. Nepotřebuji zakrývat sama sebe. Přece byste nechtěli, kdyby jste leželi vedle sebe a měl bílý povlečení třeba na posteli, aby vám na jeho povlečení zůstala půlka obličeje. Takže třetímu typu, jo? Tak. Myslím, že můžeme jít dál, takže čtvrtý tip na to, jak zbalit kluka. Myslím si, že když se chcete navonět, tak to nepřeháníte, protože prostě kluci nemají rádi holky, které jsou nasmraděný, prostě úplně mega moc, jakože čik, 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 jo. Ale prostě takový to dvakrát stříknout sem a sem, jako dobrý. Ale co kdybyste prostě s ním začali chodit a on vás začal líbat na krku. Většinou kluci začnou líbat na straně a pak začnou takhle, jakože. No, ale jo, ale co kdybyste byli navodnění, to by mu asi moc nechutnalo. Takže prostě na oblečení spíš a jakože do podpaždí kvůli pocení. Tak. Pátý tip, jak zbalit kluka. Měli bychom, teda pokud už to došlo takhle daleko, že vás začal líbat po krku, tak prostě se nebojte a řekněte mu miluju tě. Určitě to zabere a on vám odpoví totéž. Šestý tip, jak zbalit kluka. Neboli spíše taková otázka. A ta otázka zní, vlastně proč se před ním předvádět? Proč? Protože holky mají velkou egoitu a myslí si, že vlastně, když budou sami sebou, tak se mu nezalíbí. Holky mají takový to prostě, že fuj, já jsem hnus a koukej, tady mám pupínek, ježišmarja, ježiš pane bože.
ten kluk si říká to samý třeba, ale prostě taky se nestrácí. Kluci to tolik totiž neřeší jako holky. A myslím si, že pokud se někdo vůbec podívá na moje video, tak si myslím, že by jakože doopravdy měl říct, co k němu cítí a prostě neskrývat se za tím, co vlastně není, jo? Sedmý typ, jak zbalit kluka. Tady to je spíše jakože pro, jakože v mém věku, jo, asi se určitě budete ptát, jak kolik mi je, jo, takže prostě vlastně mě je 12 a jakože, jo, několik lidí se mě ptá, proč řeším to, prostě kluci nechtějí, ale to patří k té otázce vlastně, jo, neboli to je vlastně ono. Proč to řešíme? Protože ty kluci jsou hezký. A když máte kamarádky, který mají kluka a prostě nelíbí to se jim zrovna vy, protože vás to štve, tak udělejte něco pro to, aby vás to neštvalo a aby oni si vás všimli. Cokoliv. Jo? Může to být. Když budete v plavkách, když budete se převlíkat a nějaký kluk vleze omylem do jiný šatny, nebo budete samozřejmě ve spodním prádle, nebo budete sami doma a budete mít prostě kraťasy a bluzu, tak prostě bejt váma, tak to takhle udělám, jo? Osmej tip, jak zbalit kluka. Vezmu to rychlovkou, protože mi nezbývá moc času, pak ještě musím na výstavu knížek, ale to je jedno, protože kvůli youtuberům chtěla bych stát totiž youtuberkou. Takže sedmý tip, osmý tip, pardon. Někdo se vám líbí a vy se mu asi moc nelíbíte. Samozřejmě nosíte podprsenky, že jo. Vemte si něco průhlednějšího, jako mám třeba jako já, jo. Ale ne moc. Nebo třeba bílý tričko a prostě, aby bylo průhledný, jo? Takže tak. Devátý tip, jak zbalit kluka. Nejprve, pokud jste starší teda než já, než 12 leté a třeba vám bylo už 18 nebo vám bude 18, tak prosím vás, musíte mu, jestli se teda někdy natáčeli někde v porno nebo něco, jo, neříkám, že jo, ale kdyby náhodou, oznamte mu to. Nerad, kdyby prostě šel se kouknout na porno, což jakože bývá častý, tak nerad by našel vaše video, jo, takže tak. A desátý tip, úplně poslední, vlastně jakoby, když máte to bílé tričko a prostě tam třeba nějaká voda, voda, jo? Voda. Voda. Tak jo. Tak jakože běžte okolo té vody. A jako kdyby tam byl nějaký hezký kluk, tak běžte okolo té hezké vody. A prostě té vody prostě a zakopněte a spadněte do té vody. Protože jak máte bílou, tak ono se to vlastně namočí a bude to pak víc průhledný. Takže vlastně to udělejte takhle.